Hola, amigos. Já jsem se rozhodla, že natočím tady video krásný ve Španělsku, protože jsem na Instagramu vám psala, ať mi dáte otázky a nechápu, že jste mi fakt dali otázky, ale protože prostě jsem se bála, že mi nikdo žádnou otázku nepošle, tak jsem řekla, že odpovím na úplně všechno. Takže jsem se rozhodla, že na každou otázku mám toleranci 1 až 15 slov. A ten čas jsem zvolila takhle, protože nechci, aby to bylo moc dlouhý, že jo, protože to je pak nuda, protože moje videa jsou nudný už tak dost. Tohle video bude takový trošku random, protože tady prostě cestujeme, takže tady to bude takovej napůl vlogísek a napůl tady budu odpovídat na otázky. Jak se máš? Já bych řekla, že celkem v pohodě. Normálně se ptají, co děláš divnýho, já se ptám, v čem jsi normální. Asi jediná věc normální je, že se dost stydím. Občas. Kolik chlupů máš v nose? No, nevím, řekla bych, že třeba 11. Dokážeš si představit sexuální vztah s kentaurem? Rozhodně ano. Ale... Co to je za otázku? Nevím, co ti na to říct. Polízneš si loket? Předveď. Ne. Dokážeš čůrat za chůze? Rozhodně jo, když mi přijde něco dostatečně vtipný. Jaký je tvůj oblíbený recept z kočky? Co? Co děláš úplně nejradši, přičem u čeho díky čemu jsi nejšťastnější? Miluju učit se španělsky, zpívat v autě, hrát na ukulele, malovat a... Tenerife. Popcorn slaný nebo sladký? Každý můj správný follower na Instagramu ví, že jedině sýrový. Kolikrát denně se prohlídneš ve výloze nebo v zrcadle? Já nekoukám. Byla ti ve Finsku zima? No, tady je mi líp, tady je mi mnohem líp. Máš prostředníček nebo ukazováček na noze delší než palec? Předveď. Malíček. Kdyby jsi mohla vybrat, s jakou známou osobností bys zašla na ledovou kávu, s kým by to bylo? Jara Zimmerman. Myslím si, že ten by nejvíc ocenil tu ledovou kávu. Jsi tajně zamilovaná do někoho z tábora? Jo, do Pepi. Tak teď už to tajný není. No, ono vlastně nikdy nebylo. Chtěla bys radši žvejkat burákovi ponožky nebo ochutnat vlastní sperma? Chtěla bych si najít práci tady na Tenerife a zůstat tady navždy. Jak vypadá tvůj ideální partner? Je s ním sranda, umí komunikovat a naslouchá. Co tě vedlo k tomu, aby začala hrát na ukulele? Až budeš zpět včera, budeš mi hrát. Baví mě, že si můžu zahrát písničky, které mám ráda. Myslíš, že by měly mít ženy volební právo? Myslím si, že ženy mají volební právo. Nosíš náš prstýnek. Květinko, bohužel nenosím, protože jsem všechny prstýnky zapomněla. Jaké jsou tvoje nejoblíbenější ponožky? Všechny. Proč? Na to se ptám sama sebe pokaždý, když se na sebe podívám do zrcadla. Holíš si nohy i nad kraťasy? Tak nohy si holím a nad kraťasy tady si neholím. Jakou máš velikost nohy? Já 43 a jestli máš menší, tak končíš. Aha, tak v tom případě mám 83. Nějaká vtipná storka z dosavadního života na Tenerife. No, v práci musím překládat a jednou jsem omylem místo Puntas Negras napsala Puntas Negras. Místo černých puntíků jsem napsala černý děvky. Jak tě napadlo je do Španělska a pracovat? Co tam děláš a na jak dlouho? 4 měsíce zkoumáme spokojenost hostů v hotelech, je to stáž, kamarádka doporučila. Sleduješ na Instagramu někoho, koho strašně nenávidíš a stejně ho pořád sleduješ? Ne, já sleduju jenom pár účtů, co mě baví a dost často si dělám takový čistky. Co jsi dělala zbytek léta, kromě práce? Byla na táboře, viděla se s kamarádama a cestovala? Nejoblíbenější alkohol. Mám oblíbený koktejl.
Purple Rain, který obsahuje strašně moc alkoholu. Už jsi někdy jedla vajíčko? Předveď. Ne, tohle bude moje poprvé. Pivo nebo víno? Oboje a klidně najednou. Umíš tančit sambu? Předveď. Já umím tančit všechno samozřejmě. Co je tvůj vysněný job? Tam, kde budu šťastná a hlavně mít hodně peněz. Kolikrát denně chodíš čůrat? Záleží, jak moc piju. Máš crush? Já jsem jeden velký crush. Jsi od jak živa blond? Neskusila jsi nikdy žádnou jinou barvu? Bohužel ne. A zkusila modrou, fialovou, černou, zrzavou. Koušeš tušky? Ne, rozhodně ne. Čteš raději červenou knihovnu než třeba černou? Nejradši čtu bílou, jako já. Jak velkou máš dírku v nose po piercingu? Předveď. Jak vnímáš nedokonalosti těla ostatních slečen? Stryje, cebušek? Nejsou to nedokonalosti, je to přirození, líbí se mi to všechno, takový prostě ne. Kolik máš kalhot? Nevím. Máš doma nějaké květiny? Ano. Co chceš jednou dělat, kde se vidíš po škole? Já a plán? Netuším. Tvůj názor na self-love. Tak milujme se, že jo, baví mě, že to je trend, na tom není nic špatného. Nějaký další tetovačky nebo piercingy v plánu? Ani ne. Nechci být úplně potetovaná, ale chci si dodělat tohle a piercingy ne, už. Ale tenhle miluju. Jakou značku vibrátoru používáš? Adrian Lastic Trigger with Cam High Motion fialová. Spíš v ponožkách? Ne. Jaký je tvůj oblíbený vedoucí na česťáku a proč zrovna Krtek? Krtek, protože je to ten nejstřízlivější člověk, jakýho jsem za celý svůj život potkala. Od kdy máš piercing? Setkala jsi s někdy s ošklivou reakcí na to? Asi rok? Ne, nikoho to nezajímá. Kolik otázek celkem ti přišlo? 77. Myslíš si, že jsou soutěže krásy dobrá věc pro výchovu mládeže ve světě? Ne. Vážně odpovíš na všechno? Bohužel, jo. Máš obě nosní dírky stejně velký? Jak obě? Já mám 3, ne? Zajíc nebo králík? Ne. Kolik pingpongových míčků se ti vejde do pusy? Preferuju radši zmrzlinu, tak to udělám se zmrzlinou. Jaký dárek ti udělá největší radost? Kompliment. Jak často si holíš podpaží? On si někdo holí podpaží? Co tě přitahuje na klucích holkách? Reálná konverzace. Humor, když se pořád usmívají a když je zajímá víc než vzhled. Máš na lednici magnety? Čeho máš největší fobii? Sršně, vosy, včely, čmeláci, všechno, co zvučí kromě mě. Nosíš bombardáky? Bombardáky jsou polovina mých kalhotek, protože jsou nejpohodlnější. Dáváš si máslo pod nutellu? Ne, jsi normální? Tvůj postoj k vegetariánství a veganství. Nejím maso, vegany mám ráda, protože pečují o naši planetu. Kolik máš vlasů? Přesně, přepočítej, předveď. No, asi 4, protože se mi tady dělá kolečko. Už jsi našla nějakýho černocha. Teď mám zrovna dilema, jakýho z těch, co mě na ulici otravujou, si mám vybrat. Jaké jsou tvoje nejoblíbenější ponožky? Všechny. Máš double booma? Já sama jsem takovej double boom boom. Odpouštíš rychle? Jo, docela dost rychle, věřím na druhý šance. Posáhneš si jazykem na nos? Proč jsou plameňáci růžoví? Já mám lepší otázku. Je svět skutečný? Existuje svobodná vůle? A proč nelítám? Jaká je oficiální měna v Ulan Bátaru? Česká koruna. Máš zkoušku kapitána Booma? Hele, já nemám žádnou zkoušku.
Jaký jídlo bys nesnědla ani za milion? Když se jedná o jídlo, tak podle mě žádný takový není. Jídlo a za milion. Halo, tady jsem. Chceš pandu do zoo? Co? Co věříš? V sebe? Proč jsi nechala na prdel vytetovat portrét svého trenéra v házení hovnem do dálky? Moment, jak tohle někdo ví? No to nenatáčej vůbec.